Prosím tě, o tom se nemluví, ne? A číslo 16, Pavelka Jan. Na co mu dal ten šátek? Na co, na krk? A proč? Víš, jak to fafru na mašině fouká? A vůbec vypal, kde půjde, máš co dělat? Proč ti dala Zuzana ten šátek? Jako talisman si neviděl Maučera. A vypadni, tady už nemáš co dělat. Stroje už se ženou, startel spojka plyn, sem s tou velkou cenou, škvára skřípe šumí gumy a ten, kdo to nejlíp umí, přede žene i svůj vlastní stín. Nasedni a jeď přímo hlavní branou, nebo zbourej zeď, jenom neseď stranou. Kdo je líným peciválem, spokojit se může s málem, ale ty máš křídla, no tak leď. Život to je proud, neklidný a dravý, koukej sebou hnout, dokavať tě baví. Až věk tvoje skutky zváží, můžeš dřímat na zápraží, ale teď máš po tom proudu plout. Před do garáže, ty jsi tam ještě nebyla, viď? Ne, je to daleko. No, kousek. Nervedle dělám. Ale... Já tě pak doprovodím. No vidíš, dřív býval úplně jiný. Je to úplně jasný. Babička říkala, že je přežranej. Jo, přežranej. Je dobrý. Akorát bude mít mladý. Mladý? Kolik jich křečkové mývají? Různě, někdy dost. Má já pospíchám. To mě s nima naši vyhodí. Co by tě vyhazovali? Ty zpeněžíme. Aha. On zašel s klukama? Ne. Říkal, že odveze Zuzanu. Pojď. To jí vozí často domů? Spolu choděj, ne? Martine. Co? Už jsi se někdy líbal? Co?
Co? Jestli jsi se už někdy líbal. Já? Jasně, dávno. A s kým? Co je ti do toho, a ty? Já jednou, s Květou Procházkovou. A ona říkala, že s klukem je to lepší. Ona už se líbila s klukem? No, s Výždalou. S tím už je z Bčka? No, on se jí taky moc nelíbí, ale chtěla vědět, jaký to je. Aha. Musím chodit dlouho. Brácha, skoro rok. To se poznají tanečních. Neopravoval jim televizor, taky řekl, že by si nešel do bijáku. Jak to víš? No, my si říkáme všecko. Co třeba? Různý věci. Kupř. Třeba bys jela pořád nechodil. Jste bratři, ne? Víš, co mi jednou řekla? Co? Že můj brácha má prýma bráchu. Vážně? A nežárí na tebe? Honza? Víš, že mám rozum. Pavlíno, kolik může stát polárkovej dort? Malej. No, tak. Ještě lahvinku. Ale ne, to se dělá takhle. No, no. Je to. Hele, to bude on určitě. Jo. Ahoj, Honzo. Dneska ti to teda jelo. Těbu. Olsen Hadr. No fakt, vážně. Jasný. Jak to, že jste ještě tady? Čekáme na tebe. Že to oslavíme, ne? A. No jo, to jsem rád. Kluci, nezlobte se. Necháme to na jindy. Já dneska strašně spěchám. Jak to? Ahoj. Ahoj. Co je s ním? Je to jasný. Co je? Psst. Zuzko. Co? Chceš si něco poslechnout? Pojď. Pojď. Může sem někdo přijít. Co by tady dělal? Bacha. Drž se mě, já nechci svítit. Neboj se, já vidím. Co? Neuhodila jsi se? Nestalo se ti nic? Počkej tady. Ty mě nemáš ráda. Mám. Hozo, moc. Ale... Co? Já se bojím. No? To máš nahaný? Ne. Ještě tohle. Co je? Píše se našemu vítězi nebo vítězovi. Komu? Jestli se píše našemu vítězi nebo vítězovi. Nestydíš se? Žák sedmý třídy chodí za otcem s pravopisem. Co v té škole děláte? Čemu vás tam učej? Já se nemůžu vzpomenout. Vzpomenout? Nebaví tě to, co? Jak se řekne latinsky, ještěrka to víš o půlnoci. Máš knížky? Máš. Tak listuj. Uč se samostatnosti. A k čemu to vlastně potřebuješ? Honzovi, na oslavu. On něco vyhrál. Vidíš to? Taková základní věc. Vítězi, vítězovi. Spoléhají na to, že za ně všechno uděláme. A proč mu to teda neřek? No proč, proč? No tak to je přece jasný, ne? Já ho vychovávám, na rozdíl od tebe.
Rád bych věděl, co bude dělat, až my dva tady nebudeme. To se bude chodit ptát na Národní výbor, nebo co? Prosím tě, ty natěláš ze všeho aféry. A jak se to vlastně píše? Já to taky nevím. No to je přece jasný. To se píše... Kam si dala zase ty kolíčky? Dobrou noc. Dobrou, pane Tomáši. Dobrou, mějte se. Dobrou, naspedanou. Naši ještě nespí. No. Já už budu muset jít. Pusu mi nedáš? Co? Co jsi takovej? Co já jsem takovej? Ty seš taková. Kdy se uvidíme? Až si to rozmyslíš. Stále a vytrvalé útoky bratislavského Slovanu. Sparta zatím stačí odvracet. To není liga, tohle to je Labutí jezero, akorát ty sukinky, že jim chybějí, víš? No prosím, dobrý pas, je to pryč. Já vím, do toho. Prosím tě, co pořád máš? Teď ten obraz není špatný. Dokonce výborný, maminko, když to běží. Jenže ono to častěji neběží, než běží, víš? Ale naše princeznička. Pozíš, ty nemáš hodinky? My jsme byli s holkama. V kyně. A to jsi nevěděla předem? Tak snad už nejsem malá holka, ne? Právě proto. Člověk celý večer běhá od jednoho okna k druhému. Jestli se jí něco nestalo... Tak co by se jí mohlo stát, teď? No co by se jí asi, maminko, tak mohlo stát? Nic. To je vidět, že neznáš dnešní chlapy. Já je znám, já jich mám v podniku 40. Myslím jen na to, jak utrhnout holku. Výborná střela a je to branka. No prosím, teď běží. Tak v této situaci nebo skutečně... A já nevím, komu pat. Mám já tohle zapotřebí, člověk si akorát tím sportem dere nervy a tím televizorem na štítat. Znamená, že v té... A tvé jméno spojit s mým a na tvůj práh verše psát, to je obsah tří slov, mít tě rád. Kde máš šátek? Ty jsi nebyl s holkama, viď? Biografu. Jaký to bylo, když jsi chodila s tátou? Hezky. Já už to tý obrazovku opravdu snad kopnu! Šroubovár! Podejte mi do šroubovár! To ještě tenkrát tolik nežval. Musíš s ním promluvit. Už se mě to nějak nelíbí. Kdyby to nebylo obden. Tak slyšíš? Uh-huh. No, prosím. Jídlo je zase jako podrážka. Jednou nepřijde k večeři včas. Prosím tě, vyhrá závod, tak to někde s klukama oslavuje. Kluci by mě nevadí. Pak je tady ještě jedna možnost, že někde s holkou. Prosím tě, ještě se směj ty. Jako bys nevěděl, jaký ty holky vůbec dneska jsou. Stejný jako bývalý od jak živa. Jo. Pojď si sednout. Co pak ty už se nepamatuješ, jak jsme se ještě tenkrát za Svobodna, víš, obalovali ve Všenovech jen tak. Prosím.
tě. Tak na nás přišel ten Heine. Na to tě užije. Takový hlouposti to si pamatuješ, viď? Ale ty vidíš, on se pořádí tě. Už je to muskej, za dva měsíce jde na vojnu. No právě. Přece ho nebudu vyslíchat. Kam jdeš, s kým jdeš, kdy přijdeš. Ty jsi ho nejradši vodila za ručičku, viď? Protože mám o něj starost. Na rozdíl od tebe, víš? A to ti nevadí, jestli ten malý vodí holku domů? Hm? Spolužačku. No, s tebou vůbec není možné mluvit vážně. Proč si s ním někdy nepromluvíš jako otec? O čem, prosím tě, o čem bych tak s ním mohl mluvit? Ti kluci dneska vědí víc než my, no to by žasla. Víš, jak se například rodí klokani? No ten malý mi to tady onedy vykládal. Tak si představ, takový klokáně, když se vylíhne, tak není větší než palec. A musí se samo vydrápat do toho, víš, do toho baku tady na břiše, páč, tam jsou ty, no, cecíky. A tohle, že říkal náš Marti? Právě to neřek. On řek mléčné žlázy. No holka měl úplně červený uši. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj, Honzo. Ahoj. Tak si prej vyhrál. No. No tak to je prima, gratuluju. Dobrou noc. Počkej, a co večeře, teď já se s tím suším od česti. Děkuju, mami, já už jsem je. A kde? Jsme dostali párky. Moment. Co je? Přijdou fanfáry, prosím. Co to je? No slevo, ne? Tohle má být koktajl. Máš chodit domů včas? Před časem to byl ještě pohárkovej dort. No jo. Jo, tady jsem chlebíček. Dík. Co řekne Zuzana? Že ho ztratila? Ona už si něco vymyslí. Jste se pohádali? Opravdu nebudeš? Ne. Jsem tam dali čobajku. Tak se zas udobříte, ne? A nebo si děláš hlavu s vojnou? Nebuď malej, co bych měl říkat já? Mám před sebou osmičku, jednotku, celý učení a ještě vojnu. Tak jste se přece jenom pohádali. To ti snad může být jedno, ne? To mi nemůže být jedno, když to tobě není jedno. A jak víš, že mě to není jedno? Mám oči, ne? Zítra jí zavoláš a je to. A nepotřebuju nikomu volat. Jsem jí řekl jasně, že... Co? Nic. Proč teda říkáš, jsem jí řekl jasně? Starej se o svý, ty. Megrete. A neotravuj. Děláš, jako bys ani nebyli bráchové. Našel jsi jenom dvě a od mlíka. To je dobrý, já mám 10 a 2 koruny za láhve. Jenomže to bych musel až do sámošky. Proč? Támhle je mlíkárna. No jo, tam ale dělá moje máma. Tak tam půjdu já, ne? Fakt? Na. Prosím. A my tady máme hera. Jedno másličko, ano, jedno plnotučný, 4 loupáčky a dovolení, já mám jenom lahve. Ano, Hera. 15,50, prosím. 15,50, tady je děkuju. To, děkuju. Děkuju já vám. Taky nashledanou. A Pavlínka, tak co pak to bude? Obyčejný? Ne, žádný, já jdu jenom vrátit. Aha.
Tak, tady jsou 2 koruny. Prosím. No, mě dejte 0,5 litru mléka. 0,5 litru mléka. 1 tavený sýr. Ano. A 2 housky. Tak, prosím, houstičky. Děkuji. Myslíš, že to vyjde? Ty máš starosti. To je vymyšlený. Tady. Přesně. No, no, copak? Hledáš někoho, chlapečku? Ne, děkuji, paní. No, tak dobře. Ty ženský jsou zvědavý. Vypadám, že jsem někoho ztratil. Já to vím, se učit. Vránová, prosím. A tady starší Vránová, chcete Zuzanu? Zuzana je teda doma. Ano, kdo volá? Já, totiž. Jeden kluk od nich ze školy. A přijete si? Prosím vás, ať jde dolů, je to kvůli matice. No dobře. Děkuju. A je to. Jde dolů, jo? No jasně. Co když bude dělat uraženou? Zuzana, uraženou? Prosím tě. Neboj, když uvidí, že on zapřilejzá. A on přejzá? Máš mozek jak ten tvůj křeček. To jsi ty? Ahoj, já jsem chtěl před tvojí mámou, no. Hele, oni mají schůzi SSN, tak ti on zaskazuje, že se sejdete až v bijáku. Co, v jakým? To máš tady přece napsaný. Martin, ty jsi zlatý kluk. Já myslela, že mi tak kecáš. Já? Co nepotřebuju vytahovat. Se líbám každou chvíli. Ano? Lucemburská 24, Praha 3. Tak to bude pátek 13 hodin, ano? Dobrý den, paní Růžičková, můžu za Honzou? Je na dílně, jo. Ale nezdržuj moc. Jistě, počkej tady. Ano, píšu si. Jeseniova 10, tak to by bylo pondělí mezi 16. a 17. hodinou, ano? Vidíš to? Co jsem ti říkal? Pořád zavolej, zajdi za ní. Nepak, to chce výdrž, co říkala? Co by říkala, měla radost. Z čeho? No z toho lístku. Z tohohle, co mi posílá? Co to žvaní? Totiž, no ona prostě, no byla ráda. No fakt. Počkej, kde ti dala ten lístek? Ona byla u nás? Ne, tam u nich, v baráku. Víš, že tam má každý by takový přesný telefon? To zmáčkneš dole knoflík a můžeš mluvit. Tohle to mi nevykládej, co jsi tam dělal? Co bych tam dělal? No tak jsem tam byl, no. Jo, takhle je to. Vypadni. Počkej. Takže ty si koupil 2 lístky. Jí si řekl, že jí ho posílám já, mě si potom chtěl vykládat, že... Kdo se má na vás pořád dívat, jak se žerete? Jo, aby si myslela, že přilejzám. Jsi s ní jdi do bijáku sám, ty. Aranžér. Co je? Nic. Tak prosím, to bude 8. vpravo. A vy máte taky 8. vpravo. A vy prosím, pojďte za mnou, to bude tady dolů. Tak, pojďte za mnou. Měl si mu říct, že si třeba potkal před školou. No copak, vymyšlený to bylo přesně. Když my se známe od malička, já taky na Honzovi poznal, když mi chce něco nakoukat. A co kdyby šla já? Prosím tě, ty vypadáš na 15, ty nemáš ani prsa. Klidně jdi domů, já už se tam nějak dostanu. A co jí řekneš? Že nemohl přijít, měl školení, aby mu zavolala do práce. No, to bude nejlepší. Vlevo. Vlevo. Počkej, kolik je ti let? 15. Občanku máš? Ano. Jsem si ji náhodou zapomněl doma. Jo, tak si pro ní skoč. Pravo, prosím. Nepotřebujete jeden lístek na teď? Máš jenom jeden. My jsme 2. To je špatný. Vlevo. Vlevo. Máš na prdej? Co stojí? Normálně, 6. 6. Tady má 6. Buď zdrav, děkuju. Ne, prosím tě, ne. Jak chceš. A mezi námi je konec. Konec? Ano. Protože ty mě nemáš ráda.
prosím, ukažte. To bude dolů. Prosím, kde vy to máte? Nahoru 12. řada. Prosím další. Promiňte. Děkuji. S dovolením. Děkuji. Promiňte, prosím vás. To místo není volné. Jak to? Číslo 5? Číslo 5. 8 hodin? 8 hodin. Úterý? Je úterý? No tak vidíte. Promiňte. Prosím. Jak si přejete? Kdyby ten náš kluk nebyl tak paličatej, jak patník. Holka musí vždycky čekat, než kluk přileze. To se teda načeká. Hele, co jsme jim napsali? Já Honzovi jako Zuzana a ty Zuzaně jako Honza. Nejsi nějaká ťap-ťap? Myslíš, že neznají svoje písmo? No jo. Kdyby se jim aspoň porouchal televizor, jako tenkrát, když se namluvili. To je ono. Člověče, ty máš někdy nápad, že je tě na holku škoda. Novodvorská 435, píšu si. A jaký typ televizoru máte, slečno Vránová? No, jaký typ televizoru máte, slečno Vránová? Ona chce vědět, jaký máme televizor. To je jedno, řekni třeba Orion. Orion, ale paní, prosím vás, ať jde určitě Pavelka. On už u nás byl. V kolik? Ve dvě to bude sama doma. Asi tak ve dvě, ale přesně, prosím vás. Co ještě říkala? No, abys tam byl ve dvě. Jinak nic? Co by měla říkat? Třeba nějaký vzkaz? Jo, vzkaz? No. Tak říkala, že bude k obědu pečená kachnička, pivečko... Ale... A jestli prý máš rád českovej koláč? Mrzký sebou, Honzo, už je půl. Než to najdeš... Já vím, kde to je. Jen jestli. Mausa, co si račte? Já jsem z kovoslužby, jdu na tu televizi. Na jakou televizi? My jsme si nikoho neobjednávali. Zuzana Vránová, to není u vás? Jo, Zuzanka, no jo, pojďte dál. Já už jsem vás chtěl sám pozvat. Prosím, račte, tudy. Ne, tudy. Ježišmarja. Tohle mince si nevšimujte, my právě odjíždíme. Co s tím máte? Ale blbne obrazovka nějak, víte, hned to jde, hned to nejde. Hlavně to nejde, když je fotbal. Jděte dál, tamhle to já hned přijdu, jo? Mami. Kdo je to? Montér. Jaký montér? Od televize. Teď. Prosím tě. Dobrý den. Promiňte, my zrovna odjíždíme. Prosím tě, co ten hloďák? Jedem na výlet nebo se stěhujeme? Kam bych to všechno dala? Na dvě pyžama snad stačí aktovka, ne? A co ty věci, které si tam třeba koupíme? Záclony prý tam mají levný. My nemáme záclony. No tak máme, no a když už tam budem. Zuzano, nepůjčila jsi ten můj župan? No taky by si zasloužila novej. Aby jsme ho netahali jedna druhý. No. To vem rovnou dva kufry. Tak co, běží to? Už to běží? No, chvíle má jo, chvíle má ne. No tak mi to dělá furt. Pozíšte, v čem to je? Je tam špatná elektronka. Aha, proto jsem do toho musel furt tak bouchat, že jo? Vy no. Máte sebou, dáte mi ji tam? Jo, náhodou ji tady sebou zrovna mám. Vlastně ne. Jak to není ona, tato? Ne, tu mám v dílně. Já vám ji sem hodím, bude někdo doma. No, dcerka je doma, my s manželkou jedeme na dva dny do NDR, ale to stačí až pondělí. Leslíková přivezla vynikající špek. Já se z ní zblázním. Maminko, celý rok počítáš kalorie a najednou budem pašovat ale... Drážďan špek. Oni mají úplně jiné. No, to určitě, to víš, že jo. Jo, co jsem vám dlužen? Až přinesu tu elektronku. Ale ne, ať to mám z krku. V tom případě to dělá 75 korun. 75. No, stovka, to máte od cesty. Ne, počkejte, pane Vrán. Ale to je dobrý. Já vám to napíšu, jo. To není potřeba, až přinesete tu elektronku, jo? Jo. No jistě. Tak děkuju. Naschledanou. Nazdar, děkuju vám taky, naschledanou. Šťastnou cestu. Děkuji. No prosím. Viděla jsi to?
Nemluví, pracuje, tu zér nechce. Oni jsou přece ještě mezi těma mladýma slušný lidi. Jenomže takovej ty si nevšímáš. Vám se ho líbí takový ty hejkalové. Lokínky, sametový šatičky, fíží, šalali, lalali, kakadu, René, já a Rudol. Co to je? Zapomněl si tady šroubovák. Když on by si ho snad potom... Prosím tě, neřečni tady pořád a boblíkej se. Susano. Přinesu tu elektronku. Tak bude to! Slyšíš? No tak, Zuzko! Už jdu! Vem si ho radši v celku, aby nevokorál. Co? No to, chleba. Mami, prosím tě, ty nemáš rozum. Takovýho jídla. Oh. Na dva dny. Ještě si nikdy nepřines zpátky. Ještě si nikdy nic zpátky nepřines. Ještě řekni, že nemám pravdu. Já se aspoň nepamatuju, že by ti někdy něco z vejletu zbylo. Ty. Hladovče. Já věděl, že ho budeš hledat. Tamhle pod polštářem. Dík. Jo, Honzo. Co? Ne, abyste vysedávali do půlnoci v hospodě. Honziku, ne, abyste vysedávali až do půlnoci v hospodě. Prosím tě, mami. No, no, je navy, je navy. Sejde se parta a je možný všecko. Svetr máš? A svetr máš? Noce jsou už teď chladný. Nezapomeň si Pavelka. A dej na sebe pozor. Žádný lumpárny. Nezapomeň, že jsi Pavelka. A jo. Tak na. Dík. Ahoj, mami. Ahoj. Tě Bůh prcku. Odkud jdete? No, odkud bychom jeli? Z Bráníka. Z Bráníka? Tak to se svezeme. Počkej na mě. My jdeme s Pavlínou na Dafnie. Radši už jdi, než ti to ujede. Kde budete spát? Co? No, kde budete spát? Hele, nalám si hlavu a kup si na nuka. Kolik ti dál? 20. Asi se zbláznil. Thank you.
Dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, no, tuhle třeba. Tak tuhle, děkuju. Já děkuju. Pardon. Ty musí, řekni, ne. Hledáš někoho, chlapečku? Ne, děkuju, paní. To jo, to jo. Co je? A to nic, to je výtah. Tam náma je strojovna. Nemůžou se vaši vrátit dřív? Dneska spí v Teplicích a zítra v Drážďanech. Ty ještě někam jedeš? Ne. To jsem musel kvůli našim. Jakože jsem s klukama, víš. Tady jsem ti něco... To jsi nemusel, my máme. Ale to nejsou ty... V tom je... To pro tebe. Já je vyndám, jo? No. Kam? To je můj pokojík. No. Počkej. Zrád a to je kvést, sobě sám jen hlavu plést, kdo ví čím mít tě rád. To je k štěstí zlatý rám, to je žít a nebýt sám, já je to vím. Nemohl bych si tu někde popláknout ruce? V koupelně. Kde to je? Parcí, které znám, jaro s krásou otevřelo krám. Já však žádnou jinou nevnímám. To je letět zdám, nebo k slunci, nebo kam, kdo to ví? Co? Mít tě rád. To je vznášet se a snít, a sen před očima mít růžový, skládat krýmu rým. A tvé jméno spojit s mým a na tvůj práh verše psát. To je obsah tří slov, mít tě rád. Proč to máš? Tvoje se nelíbí. No, zpívat snad umí, ale proto bych se ještě nepověsil nad postel. Když on... Co? Když on je ti tak strašně podobný. Vážně?
takhle vypadám? No, kdybych měl tmavší vlasy, tak... Vy tu nemáte rolety? Není sem vidět? Do 12. patra? No, ale stejně. Ty ho nosíš pořád. No, já s nimi spím. Počkej, já ti něco ukážu. Chceš? Nekuřte. Připoutejte se. Za několik minut přistáváme. Nerejše psát, to je obsah tří slov, mít tě rád. Že to je fakt jako v letadle. To vypadá pěkně. To by člověk nevěřil, že to může být tak hezky. To my u nás doma vidíme z okna tak akorát na protější baráky. No. A nebo do dvora. Hele. Tamhle to je přece to. Podívej. Zuzka. Vznášet se a snít a sen před očima mít, růžový skládat krýmurý a tvé jméno spojit s mým a na tvůj práh verše psát. To je obsah tří slov, mít tě rád. Zuzko. Zuzano. Zuzko, nepláč. Já tě mám opravdu rád. Já vím. To říkáš teď. A kdybych chtěla, aby ses jmenoval Vrán. Co? Proč Vrána? Jak jsi na to přišla? Proč já se mám jmenovat po tobě? Nemusíš. Si necháš svoje jméno, to jde. To bych taky nechtěla. Aby si lidi mysleli, že spolu jen tak chodíme. No, teď budeme mít přece ty...
prstinky. Víš, jak by kluci řvali, kdybych měl v nějakém dotazníku původní příjmení Pavelka, nyní Vrána? Honzo. Co? Já nevím, jak těch 730 dní přežiju. Jakých 730 dní? A jo. Na vojnu teď nemyslí. Zatím pořád ještě letíme. Já myslela, že jsme přistáli. Co pak to jde? V té mlze? Letiště nepřijímá. Co se mě tak prohlížíš? Koukám, že ani nejsi jinej. A proč bych měl bejt? Jsem si myslel, že taková věc člověka změní. O čem to mluvíš? Jsem byl přece s klukama, ne? To určitě. A bral ses na to máminu. Levanduly. No a? Že se nestydíš, Pavelka. Takhle lhát vlastní rodině. S klukama. A chleba jste ani nenačali. Prosím. Ale řízečky. To jo, ty jste spapali. Prcku, jestli cekneš naším slovo, tak... Tak co? Kdyby jsi byl charakter, sám přijdeš a řekneš dobrý večer, tatínku, dobrý večer, maminko, ani se neptáte, kde jsem celý dva dny byl a co jsem dělal, tak já vám to teda povím. Byl jsem se Zuzankou. Budeš mlčet, nebo... Nebo co? Postřeh! Ty blázne, dovedeš si představit to rodeo? Dovedu, ale měl bys čistý svědomí. Pavelko! Bacha, taška, postřeh! Co je? Děkán! No, Hargot, chlapi, co tady bemlete teď v noci? My neblbneme, tati. Já si jen tak raduju. On se mi právě daroval adidasku. Ale koukej do postele, máš. No, vidíš to, ty klacku, ty si hraj s poštářkama. Jen počkej, za týden bude spát na kavalci. Jedna. U zvláštního vlaku se i hned připraví k nástupu. Honzo, ahoj. Brácho, počkej. Brácho, já ti napíšu a piš mi. No jo. Ahoj. Nejsi sama, podívej ty mraky snoubené.
to je VU4852. Halš to. To je vojenský tajemství. Já taky nečtu tvoje dopisy. To bych ti klidně dala nějaký přečíst. Nějaký jo, ale ne vojenský. Hmm. A proč se najednou Honza píše Vojtěch? Jaký Vojtěch? Voj, to je vojín. Ty neznáš zkratky? Ne. Svob je svobodník. Chceš vidět, co to je pak? No. Plukovník. Ale těch je málo. Zuzaně taky píše. Denně. Co si pořád můžou psát? Jsi nikdy nečetla zamilovaný dopis? Já jsem ještě žádný nedostala. Kuj blbosti. Co dělá a co si myslí a jestli si to ona myslí taky. A pořád dokola. A tobě? Mi píše normálně. Akorát se vytahuje, jako každý starší brácha. Dobrý den. Dobrý den. Nazdar. Prosím vás, máte něco pro Pavelkovi? Mám. Rekomando, ale to ty nemůžeš podepsat. Něco úředního? Ne, vojín Pavelka. Komu? Martin Pavelka. Tak jak to, že to nemůžu podepsat, jsem to já? No jo, vlastně ty jsi Martin. Prosím vás, počítala byste mi propisku? Prosím. Děkuju. Tady mi to podepíšeš. Kam? Šestý řádek. Pořádně. Pavelka. Děkuju. Prosím. Ten náš kuk se zbláznil. Co je? Jak já ji můžu hlídat? Si to představuješ jilně jednoduše. Jak to? No co pak, já umím tancovat. Prosím. No, v pořádku. Ještě. Dobrý den. Dobrý den, prosím. Ano, v pořádku, ještě. Dobrý den. Už mi to udělám. Běž za mnou, asi 2 metry. Já ho nějak zabavím. V pořádku. Kampak, mladej. Prosím vás, jde tady akvaristický kroužek. Zájmové kroužky jsou tamhle nahoře a nikdo tam není. Máš smůlu, kamaráde. Já jsem u nich objednal. Když ti říkám, že tam nikdo není, tak tam nikdo není. Já se jenom kouknu. Ale nikam nekoukej a nezdržuj, vypadni. V pořádku. Vylítáš potřebu sklo, tak honem. Slyšel jsi, sklo potřebuju. Jsme tady.
poslouchej, co jí povídají. Já se kolem nich nemůžu motat. Mě zná. Sama. Klidně, co pak někdo počítá, jestli se do páru. Smím prosit? Co? Prosím. Smím prosit, slečno? Co to je? Co se to tu plete? Copak, nějak jsme zabloudili akvaristu, že jo? Tak půjdem, pojď. Jdem, tak. Tady jen, pojď. Ty mi ještě přijď, aby jsem tě vzal na tancovačku. Čas. Na tancování máš? Co je s tebou? Proč jsi najednou taková? Proč nepíšeš Honzovi? Se na mě vykašlala nebo co? Ale starý se o svý a nech mě bej. Já se starám, víš, jak mu je? Jen si to přečti. On se taky nestará, jak je mě. Když nemůže ani na krok a ty mu nepíšeš. Akorát ho zajímá, jestli s někým nechodí. Co to přečti celý? Jak se ptá, co je s tebou? Kdyby nebyl pitomý, tak by se ptát nemusel. Tak co mu mám napsat? A nebo mu napíš sama, že máš hodně práce, těžký rys, ale hlavně, že ho máš ráda. Určitě. Do smrti ho nechci vidět. Proč? Ať už to s tím dítětem dopadne, jak chce. Co? Pavlíno, hele, co může dělat holka, když má mít dítě a nechce ho? Co? Co může dělat holka, když má mít dítě a nechce ho? S tím se chodí do nemocnice. Na operaci? No. Takže se vůbec nenarodí. Když ho nechce. To je ale hrozný. Dovedeš si představit, že bychom vůbec nebyli? Jak to nebyli? No, kdyby nás naši nechtěli. A jo. Dobrý den, pane Pavel. Pojďte zdrav, dobrý den. To seš ty, Pepo? Ahoj, neměl řeči? Kdo? Malej. Ne. Tak to je správný. Když si kubere zašlapem, ať si ho taky vyklepá. Ahoj, já jsem se taky divila. Vy jsi mu to nařídil. No počkej, já? Já mu nic nenařizoval. Že by sám od sebe? Je, tati, nazdar. Nazdar. Nepotřebuješ něco? Já bych tě skočil pro pivo, jo? No, mám zrovna poslední. Víš co? Vem 40. Máte, máš. Jsi přestal, kdybych mě neměl. Jak to neměl? Kdo by tě pata pivo chodil? Tohle není sám sebou. Není nemocné. To bude gramatika. Já se asi na ně přeptám ve škole. Od počátku své vlády chtěl Josef II. Svými reformami zlepšit postavení nevolníků. Nejvýznamnější reformou byl patent o zrušení nevolnictví 1781, kterým byli podaní... Iveto, pokračuj. Ano, prosím. Kterým byli podaní zbavení osobní závislosti na vrchnosti. Od té doby se mohli volně stěhovat, rozhodovat o Děkuju. Budoucnosti. Dále pokračuje Pavelka. Dále pokračuje Pavelka. Jo. Co je s tebou? Ty jsi spal. Co jsi dělal v noci? Já jsem spal.
Dobrý den. Posaďte se. Prosím. Děvčata, představuji vám pana doktora Navrátila, který s vámi bude besedovat o problémech, které ostatně probíráte i v jiných předmětech, jako je například biologie nebo péče o dítě a tak dále, tedy o problémech dospívání. Hoši mají podobnou přednášku plánovanou až příští rok. To znamená, že mají volno. Hodina odpadá a mohou jít domů. Ale ukázněně. A řekl jsem ukázněně. To znamená ukázněně. Vidíte to? Prosím. Vy se smějete, ale na tom není nic k smíchu. Takový je princip zrození každého člověka a vy byste to měli znát, děvčata. Jednou z vás budou matky. Tak, jedna z milionu spermií dospěje děložní dutinou a vejcovodem ke zrajícímu vajíčku a splyne s ním v jedinou buňku. No a tím je dokonán zázrak početí. A porodem pak končí život embrya. A na svět přichází bezmocné dítě, zcela odkázané na péči svých rodičů a okolí. První vztahy mezi děvčaty a chlapci nastávají v pubertě. To je takové to škádlení, kdy spolu chodíte, povídáte si a třeba si myslíte, že je to láska. Ve skutečnosti však jde jenom o sympatii, o zalíbení. Kdy každá z vás myslí ještě sama na nic? Sebe, nebo si klade otázku, jestli se jí ten chlapec líbí a proč. Ale ta pravá láska, ta přichází mnohem později. Potom už člověk myslí víc na toho druhého, jak by mu udělal radost, snaží se mu přizpůsobit, no a dovede pro něho i ledacos obětovat. Z takového opravdového vztahu může pak dojít k vzájemnému spojení mezi mužem a ženou, které je vyvrcholením jejich vzájemné lásky. Tak děkuji, děvčata, končíme. Nebo se chcete ještě na něco zeptat? No prosím. Ne. Naschledanou. Naschledanou. Dobrý den. Co pak jsi zapomněl? Prosím vás, pane doktore, já bych se vás potřeboval něco zeptat. Zeptat? No. No to se týká toho, co mi bude mít až na přes rok. Hochu, já musím na středisko a nemám čas dělat soukromé školení. Když mám to strašně důležitý. Tak o co ti jde, konkrétně? No mi jde o to, že moje jedna známa bude mít dítě. A já se s tím nevím rady. Ona ti řekla, že bude mít dítě? No komu by to měla říct? Ona je sirotek? Ne, má rodiče samozřejmě, ale co pak jí může říct takovou věc, když ještě není vdaná? A slyš? Kolik je ti let? Mně je 13. 13? A jí? Jí bude 18. 18? No a už to snad ani není možný. Jak to, že ne? Je, pane doktore, je to možný? Teď ona je o 2 roky mladší než můj brácha. Brácha? No brácha. Co ten s tím má společného? No ale to dítě přece. Teda, ty jsi mě vyděsil. Víš,
Tebe jsem si nějak neuměl představit jako otce. Mně? Aha. A co tomu říká bratr? To je ono, pane Hektore. On to ještě neví. To je chyba. Ten by to snad měl vědět v první řadě. Když on je na vojně a Zuzana je na něj naštvaná a přestala mu psát? No, to se stává. No a ty máš strach, že se rozejdou. Nemám. Já se jenom bojím, aby něco neprovedla. Jak to? No, víte, holky v takovýchhle věcech nemají rozum. No, co dělá ta slečna? Chodí na průmyslovku. Holky, kamaráde, my dva to spolu nevyřešíme. S tebou mluví? Taky ne moc. Taky dej tohle a řekni, ať za mnou přijde. Děkuju. A bráchovi to napiš. Jasný? To ne. To si radši vyřídím osobně. Počkej, uber. A zastav. Pojď! Já? No ty? Fakt. Pojď sem. Kam máš namířeno, marode? Do Jaroměře. Do nemocnice? Ne, na vojnu. To snad ne. No, za bráchou. Tak si dosedni. Děkuju. Jedním dechem říkáte, že ho máte ráda, a hned zase, že ho nemůžete ani vidět. To si schovejte. Když mi tohle provedl... To jste snad provedli společně. Já nechtěla. Když... On pořád říkal, že ho mám ráda jen na půl. Tak jste mu dokázala, že ho milujete, a na následky jste přitom nemyslela. Honza říkal, že se nemůže nic stát, když je to poprvé. Milá zlatá, na tuhle pověru už doplatilo moc naivních lidí. No, dál? A potom se to všecko zamotalo. A jak to, že se o to staráš ty? Protože víte, já mám vlastně to dítě na svědomí. Nepovídej. No, oni spolu nemluvili a já jsem jich chtěl udobřit, tak jsem v něm poslal Honzu na televizor. No a? A ona byla sama doma. Víš, zamilovaných lidí se člověk nedohlídá. Ono by to asi dopadlo stejně i bez tebe. Vy taky máte děti? Holku. No jo, s holkama jsou starosti. Mám zajet až ke kasárnám, soudru ministře. Zajeď. Cože? Vy si děláte legraci, že jo? Proč myslíš? Vy jste fakt minister? No a? Protože to na vás vůbec není vidět. Nebudete mít průšvih, že jste mě svéz? Já už si to nějak zodpovím. Připrav se, marode. Víte, že jste docela prima minister? No. Já se vám musím k něčemu přiznat. No? Mně vůbec nic není. Tohle je jenom tak, kvůli autostopu. Protože šoféři normálně zastavují jenom holka. Vážně? Je to pravda. O prázdninách se s tímhle brácha dostal do Bulharska. Jo. Jízdní rozkaz? Tady. Dobře. No, to je v pořádku. Jeďte. Tak šťastný pořízení. Děkuju, ale prosím vás, o tom dítěti to nikomu neříkejte. Spolehni se, naschledanou. Naschledanou, pane ministře. Desátníku. Můžete zavolat k bráně vojína Pavelku? Provedu, soudru ministře. Naschledanou. Naschledanou. Děkuju. Příjem dozorčí roty Svobodní Kvasnička. Cože? Opakujte. Provedu. Stisknutím spouště se spoušť ve svém čepu pootočí tak,
že se pomocí přerušovače sníží levý záchyt úderníku, čímž uvolní cestu úderníku vpřed a tím udělí pístu pohyb. Soudru Četaři, Svobodník, Kvasnička, dovolte mi s vámi promluvit. Prosím. Vojín Pavelka se má dostavit na bránu. Proč? Má tam návštěvu z ministerstva. Sám ministr. No tak, Pavelka, Pavelka, co je? Odchod! Nenechám čekat soudra ministra. Proveru. No a co teď? Půjdete před komisi, tam se jim rozbrečíte? Ne, nepůjdu. Já si to dítě nechám. No, to vám jako lékař chválím. Víte, mohlo by se taky stát, že byste potom vůbec nemohla mít děti. No a jak si to představujete dál? Ještě studujete? Do té doby budu mít už po maturitě. S malým dítětem přece nemůžete nastoupit do práce. No, něco na něj snad budu brát, ne? No, to jistě. A vás zatím budou živit rodiče. Co? Prý tady na mě čeká nějaký ministr, jo? To je tamhle ten kluk. On ho jenom přivez. Co? Ahoj, brácho! Pracku, co je to za for? Jaký ministr? Já nevím, já ho taky viděl prvně. A kde jsi k němu přišel? Stopil jsem si ho. Víš, co se stojí autobus? No a co řeknete svému dítěti, až se zeptá na tátu? Že žádného nemá? My jsme si stejně slíbili, že se vezmeme. Tak na co pro Boha čekáte? Děkuji vám, pane doktore. Za málo. A držím vám palce, děvenko. A jestli je ten váš Honza aspoň trošku potom mladším bráškovi, tak si myslím, že vůbec nemusíte mít starosti. A dejte mi vědět, až bude svatba. Tak naschledanou. Ach jo. Ach jo. Jak seš starý, tak seš hloupej. A já se celý život vytahuju, jak mám chytrýho bráchu. Prcku, já si vemu opušťák, jen co budeme mít po přísaze. Ale tohle přece nemůžu domů psát. Nemohl bys to nějak šikovně říct tátovi? Co pak tátovi? Hoši to bude s mámou. No. Věřit jim, že to je jedno, tak mám se ženit po vojně nebo teď. Cože? No, že to je jedno. Mám se ženit teď nebo až potom. To nehnám je, tak bereš si, jo? No beru. Stoprocentně, můžu se spolehnout. Když ti to říkám. Honzo, tak to se chtěl slyšet, tak ahoj. Ahoj. Prácho. A měj se. Jo, Honzo. V té flašce je tátovo víno. Dobrý. Já za to můžu, když jsem celý den v práci. V práci? No a ne? Aha, v práci. Co pak to bude, paní Šibánková? Litr pitlíkovýho, modrý nebo červený, čtyři housky. Tvaroh ještě nedošel, tomu říkáš práce? No. Takovou bych chtěl mít dovolenou stát za pultem. Já stojím za pultem a ty si dřepíš za volantem, no. Ano, dřepím, ale za zády mám 60 lidí, za který ručím. Ty se bojíš přejít křižovatku, ale já v tom blázinci jezdím celý den. Jen to nezamlouvej, je to tvoje vina, abys věděl. No porád říkal, je to dospělej mužské, já se ho přece nebudu vyptávat, kam jde a s kým jde. Ano, to máš pravdu. Jenže kdyby se byla pořádně vychovala, tak se nemusí vyptávat, přijde sám a řekne maminko, tatínku, byl jsem tam a tam, s tou a s tou. Dělali jsme to a to a moc se nám to líbilo. No, to bych jen ráda věděla, co to je za holčičku, když ještě chodí do školy a už čeká dítě. S naším synáčkem musíš podotknout. Protože je to trouba. Najednou je trouba. Ano, to se ví, najednou.
protože vy mužský jste chytrý do té doby, než vás úplně zblbne taková nějaká Zuzana. Proč nějaká taková? Znáš ji, neznáš? Neznám a taky nechci znát. Tam mě nepřekročí prach, Pepo. Kdo je to? Jen prosím tě, kolik je hodin? Proč? 7. To bude asi ona. Já jsem jí řekla, aby v 7 přišla. Do tohohle čurbesu. Pepo, co si o nás pomyslí? Pepo? No to je na dělení. Pojď. Neboj se. Naši už to vědí. Mami, to je Zuzka. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Mami, totiž... Mám se to bojí doma říct, tak si myslí, že s ní půjdu a řeknu u nich, že si Honza vezme hned, jak dostane opušťák. On mi to... Jsi ten pravej. Budeš chodit vyjednávat svatby. Kecale. Uděláme to jinak, maminko. Já s vámi půjdu k rodičům sám, slečno. Kdo jiný by to měl udělat, než otec, když Honza nemůže? Co tomu říkáte? Budeme spolu a já mu řeknu, pane... Jak se jmenujete? Zuzana. Zuzana. No jo, ale příjmení. Vránova. Řeknu, pane Vrána, podívejte se, čím je pan otec? Ekonomický náměstek předsedy družstva pro výrobu hudebních nástrojů a hraček. No. Tak to ne. Já řeknu jen, pane Vrána, dovolte, abych se představil, já jsem Pavelka a jdu vás požádat o ruku vaší dcery. Samozřejmě pro syna, který je toho času na vojně. Když ale táta... Já vím. On třeba řekne, že máte na vdávání dost času. Ovšem, na to zase já mu řeknu. Tak to bych netvrdil, pane Vrána. Potom, co se stalo, no když se zeptá, co se stalo, tak já mu řeknu, že se vlastně vůbec nic nestalo, pane, se stejně vezmete a manželství bez dětí obvykle není, nestojí za moc. Takže... Vy tatínka neznáte, ten jak se rozčílí, tak... Zuzanko, jen se nebojte a kdyby se začal rozčilovat, tak já mu řeknu. Pane Vrána, teď není čas na nějaké rozčilování. Teď musíme myslet jako rodiče, jak bychom těm dětem pomohli, aby nemuseli začínat s holýma rukama. Tak. Tak kde by mohl být? Kde by mohl být? Mě se ptej. Co děláš? Prosím, tak se po něm podívej. Tak až sám od sebe neodejde, já už tady tvrdnu jak veka. Podívej se do ložnice, že ho měl před chvíli v ruce. Prosím tě, co by dělal v ložnici? Když tam natáhla se cigán, tak tam nebylo nahodit kartáč, ne? Vidíte, já jsem vám říkala... Klid, Zuzanko, všechno bude dobrý. Tak co je s tím, když mi to zajistne? Chtěl jste kartáč, tady je. Držte to rovně, pane Vrána. Martine, nečum, stáhni to pořádně, ať to zařezává, podrž mi kartáč. Nedávno jsem taky lepil tapety u švagra. To byla hrůza. Kde pak sám, počkejte, já to zčísnu, tak. Kde pak sám, na to musí být nejmín 2. Tu máte. Češte to ze zhora dolů, jak tam máte samou bublinu. Jo, to je, ale to je krásný vzorek. Ten musel stát peněz, co? Já vím, že stál metr nejmín 15 korun. Nemám pravdu? Co si rašte, pane? Já jsem Pavelka, táta Honzi, který chodí tady s vaší Zuzkou. Zuzanko, podej další. Jakej Honza? Jo, ta už je převrhla, aby se nám netrhala. Můžete natírat další, paní. To je maminka. Těší mě, ruku vám nepodám, to bychom se přilepili. My jsme sem nepřišli lepit tapety, víte? Ale když vidíte, jak pan manžel to tady morduje sám... Kdože chodí s naší Zuzanou? No, můj syn. Ale tenhle ne, já mám ještě jednoho, držte ho pořádně. Tamten je o hodně větší, už je na vojně. No, hezky si povídejte, já tady budu až do půlnoci, jak v opice vyset sám. Kvůli tomu jsme se vlastně přišli, že on nemůže sám. To víte. Do přísahy z kasáry nepustí. No a když ten malej za ním byl a potom přijel a řekl co a jak, no tak jsme si s mámou řekli, že když nás ty děti postavili před hotovou věc, že by bylo jaksi nejlepší. Suzano, pro boha, co se vlastně stalo? Mami. Žádný neštěstí, paní Vránová. Akorát, že Zuzana čeká s naším Honzou to dítě. Cože? Ty jsi tam udal, Pepo.
Pepa bude dětkem. Na zdraví. Na zdraví. Pepiku, to je, že jí svýho syna. Doufám, že jsi s námi připil. No právě, že bych si rád připil a mám na to takový speciální pití. Dovolíš? Tady jsem ještě někde měl láhev pro zvláštní příležitost. No prosím, příležitost je tady a láhev nikde. Mámo, nevíš, kde mám to svoje víno? Já se ti budu starat o tvoje víno. A jsi ho vypil, přece se nevypařil. Počkej, a ty dělej taky, člověče, za hodinu máme být u nevěsty a doblíkej se. Pak jsem nahej. Snadno se žít takhle, Kriste pane. A co se ti na tom nelíbí? Vypu to docela sluší. Sluší. Zuzana jde v dlouhých a on vedle ní, jako když jde do boje. Myslíš, že si můžu na vojně dělat, co chci? Jsou přece předpisy. A nepovídej, vojáci se taky žení v civilu. No jo, no tak to jste mi měli napsat dřív, byl bych si požádal o útvaru. A tady se to zařídit nedá? Možná na posádkovém velitelství. Jo, jo, teď je na to zrovna čas. Vem si ty hnědý šaty a dělej. Ale chceš, aby ho kvůli tobě zavřeli? No pro tu chvilku na radnici, ty to nikdo nekontroluje. Teď by vedle sebe na fotkách vypadali, jako když je eskortuje. Ještě si vem flintu, ty. Mami, já ale nevím, jestli... Taky dělej. Prosím tě, jsem o to v minutě. Ty piješ taky, člověče, za klepu. No nejde. V Bránovi třeba čekají na ulici a ty máš čas. Pojď. Počkej tady. Soudruh plukovníku, desátník Jícha. Dovolte mi s vámi promluvit. Prosím. Soudruh plukovníku, přivedl jsem žadatele. Žadatele? Ve služební záležitosti? No, žadatele. Tak ať vejde. Soudruh plukovníku, dovolte mi odejít. Prosím. Je nejvyšší čas, pojedeme. Kde zase ten kluk vězí? Já nevím. A... Jestli nejel s těma motorkama. Pojď sem, ukáž, jak to vypadáš. Tak jsme konečně tady. To víte, ženský a oblíkání. Já přece vím, když mám ráno svatbu, tak si večer všechno připravím. A co? Ráno jsem oblečený za dvě minuty. No. Je, pane Vrána, co pak to máte na nohách? Tohle to? To jsou bačkory. Takže moment, já jsem hned zpátky. No tak dobře. Ale výjimečně. Ať se sem tu vybrat, dostaví, já mu to napíšu. A když máte tu svatbu? Podřad. Teď už se asi vyměňou ty prstýnky. Máma ho navlíká do civilu. Tak to je teda... Průšvih, co? Kolik za to tak může dostat? No, když mu to s tou slečnou dobře dopadne, tak taky třeba... Do životí. A jo. Že mi to Josef s tou tvou ale sluší, víš? A já ho si přerazím. Toho? No toho malýho. Kvůli nějaký lumpárně zmešká svatbu vlastního bratra. Nemůže bej. No to nevím, ale že to slízne, to vím už. Pojďte. Mojín Pavelka. Jste? Povolení k svatbě máte? Ano, soudruhu poručíku. Tady. Co se děje? Počkej, člověče. V pořádku. Děkuju. A povolení na tohle máte taky?
Jo, jo, já to máš. Prosím vás, jak se to otvírá? Děkuju. Naschledanou. Moment, prosím vás, můžete nám říct, co jde? To, ale ty máš vždycky svůj rozum. Co ta se oženil, už ho zavřou. Počkej, pane Poručíku, prosím vás, nezatkněte. On za nic nemůže. Já jsem to zavinila. Kde zase lítáš, pitomče? Já jsem pitome, jo. On, co tu máš? Co je to? Ukáž. Gratuluju. Máte hezkou paní. A prýma bráchu. Těšilo nás. Naschledanou, pane Poručíku. Naschledanou. Děkujem. Kde jsi to vzal? Tam, kde to dávaj. Neumíš číst. Podívejte se. Kaš, to on byl opravdu na posádkovým velitelství. Podívej, Josef. No fakt? A v prezidentský kanceláři jsi nebyl? Náhodou. Pane doktore, pojďte, já vám představím Honzu. Mami, tati, to je pan doktor Navrátil. Vránová. Těší mě. Těší mě Vrána. Gratuluju, aby vám to vydrželo, Zuzanko. Děkuju. Dobrý den, já jsem... Honza, já vím, mnoho štěstí. A pozdravujte švagra. Švagra? Ho? No. Jo, prcka. No vlastně ano, on Martin je ode dneška švagr. A kde vlastně je? Martine! No. Martine! Už já se v prachu. Co je? Co pak chceš? Prosím vás, můžu se vás na něco zeptat? Prosím. Prosím vás, kde jste koupila ten kočárek? Martine, pojď, hledaj tě. Tak prosím. Toto. Nebe jako cín, stroje už se ženou, starter, spojka, plyn, ty s tou velkou cenou. Písek šípe, šumí gumy a ten, kdo to nejlíp umí, předežene i svůj vlastní stín. Nasedni a jeď přímo hlavní branou, nebo spourej zeď, jenom neseď stranou. Až ti stáří kývne jemně, drž se věčných jistot země, ale teď máš křídla, no tak leď. Život to je proud, neklidný a dravý, koukej sebou hnout, dokavať tě baví. Sám si pouhé smítko prachu, ale kdo máš prýma bráchu, můžeš klidně po tom proudu plout. To je prám, vodní příšť ho kropí, kdo je na něm sám, ten se občas topí, ale ve dvou za vše času dopluje i bez kompasu, nebojte se, tohle to já znám. Nebojte se, tohle to já znám.